Ahoj všem. Dneska budeme dělat cvičení na rychlost a koordinaci na žebříku. Než začneme, chci vás upozornit na to, že není vůbec problém, jestli nemáte doma takový klasický tréninkový žebrík. Jde to nakreslit křídlo, jak jsme to udělali my, nebo například nalipit nějaké pásky na podlahu a cvičit na podlaze doma. Další věc. Dělali jsme 3-4 rychlé kroky start po každém cvičení. Bylo by dobře, kdybyste to dělali taky, ale když nemáte na to prostor, nemusíte to dělat. Stačí, když budete cvičit jen žebrík. Třetí věc. Pozorujte, prosím vás, jestli máme zapojené do cvičení ruce. Jestli ano, tak opakujte to spolu s námi. A naposled chci vás poprosit, že začátkem dbejme na techniku. Pak přidáváme k tomu rychlost. V žádném případě naopak. Základní cvičení v maximální rychlosti běžíme dopředu, stupáme na každý čtverec jednou nohou. Zapojíme do toho i ruce. Běžíme dopředu a na každý čtverec stupáme oběma nohama. Střídáme nohu, kterou dáváme první. Ruce na pás, špičky dáme blíž k sebe. Co nejrychleji skáčeme na každý čtverec, pracujeme jen kotníkama. Dáme ruce na pás a jdeme výskoky. Nohy dovnitř, ven, dovnitř. Po jedné noze, jak můžeme rychle, děláme výskoky do každého čtverce. Střídáme nohy. Výskok o 2 čtvrtce dopředu, pak o 1 dozadu. Držíme tempo. Dva rychlých výskoky dopředu, jeden dozadu. Stoupáme na každý čtverec. Běžíme ze strany do strany, jednou nohu dáváme za žebrík ven, druhou hned děláme krok dopředu. To samé, ale teď obě nohy dáváme ven vedle žebříku. Výskoky dopředu na každý čtverec s tím, že na jeden výskok dáváme jednu nohu ven, na druhý zpět do čtverce. Druhá noha furt jde rovněji dopředu. Pak střídáme nohy. Běžíme vedle žebříku a jednou nohou o jeden krok stoupáme na žebrík na každý čtverec. Postavíme se bokem, takže žebrík máme před sebou. Děláme první krok dopředu tou nohou, jakým směrem půjdeme. Dáváme tam druhou nohu, pak první dáváme pryč a pomalu se posouváme dopředu. Pracujeme rukama, pak prostřídáme strany. Střídáme nohy výskokem. První jde ta noha směrem kam jdeme. Musí být do toho zapojené i ruce. Stejné cvičení, ale děláme to ve výpadu. Pamatujeme z minulého tréninku, že máme pravý úhel ve přední noze a u zadní koleno dáváme maximálně hluboko dole.
Běžíme dopředu, pravou rukou za sebou se dotýkáme levého kotníku a naopak. To sami děláme před sebou. Teď střídáme před sebou, za sebou. Děkujeme, že jste byli s náma. Už připravujeme pro vás další video. Sledujte nás na Instagram, na Facebook, na YouTube a nezapomeňte dát nám váš like.